Dobrý den, vážení diváci. Zajisté si pamatujete na krátkou tramovou výluku v březnu, při které byl opravován vjezd do obratiště Florence, tak aby se tady mohly obracet i tramvaje ve směru z centra. Dneska na to navázala výluka na Invalidovně a koukejte, stejně tady nic nekončí. Good job, dopravní podnik. Vyloučený úsek je až mezi Křižíkovou a Palmovkou, ale protože mezi Florencií a Křižíkovou není žádný obratiště, tak tam byly zavedeny obousměrné tramvaje. Ta čísla jsou velice podobná jako při minulé výluce. Osmička a 21, které dřív končily na Masarykově nádraží, jezdí na Křižíkovu a trojka jezdí okolo kolem Vltavské. Teďka jsme dojeli na Křižíkovu, ale jistě jste si všimli, že na tramvajích je orientace Urksova. Tak to je prosím tahle ta zastávka. Takže první věc. Určitě víc lidí zná jméno Křižíkova než Urksova, takže na druhé straně Prahy je to bude míň mást. A druhá věc, jsme prostě blíž Křižíkově než Urksově, která je až tamhle někde daleko. Takže mi skoro přijde, že by se tahle zastávka měla jmenovat Křižíkova. A to i za cenu, že by tady byly dvě Křižíkovy za sebou. Tramvaje jsou tady ukončeny jednoduše pomocí vyhybky Californian a manipulují před nástupní zastávkou. Za to náhradní autobus, který má také zřízenou zastávku Urksova za rohem, tady končí polookružně kolem dočasné zastávky Šaldova. Ta je také kousek odtud a je umístěná v zástavbě, to znamená, že není zase tak zbytečná, ale má název, který nikdo nezná. A to je skvělý důvod, proč tuto orientaci umístit na autobus náhradní dopravy X8. Já nevím, ale to tam prostě nemohli napsat Urksova? Na Invalidovně, která už je skoro hotová, si můžeme ukázat, jak bude výsledná trať vypadat. Na zastávkách je dlážděná, mezi zastávkama je zatravněná, no a samotný nástupiště jsou řešený BKV panelama. Ačkoliv to vypadá strašně, je tady potřeba uznat, že to není chyba dopravního podniku, protože nástupiště budou nově patřit pod technickou správu komunikací a ta se je zrekonstruuje někdy potom. Vzhledem k tomu, že rekonstrukce trati zabrala skoro celou silnici, tak náhradní doprava staví na hlavním Rohanském nábřeží, ale to snad cestující nějak najdou. Dál pokračuje autobus na Palmovku jednu zastávku také po hlavní silnici. Zajímavý tady je, že zpátky jezdí přes Libeňský most, to znamená, že mám nástupní zastávku v jiný než pravidelný zastávce, ale to bylo taky nutné udělat vzhledem k tomu, že rekonstrukce zabrala celou silnici. Takže to vypadá, že výluka kromě názvu zastávek zvládnutá docela dobře, takže dobrý. Pokud se vám video líbilo, sdílejte nás prosím, moc nám to pomůže. A těšte se na další videa. Ahoj.